No tak utkání bych zhodnotil určitě dobře. Ze Zubřím je to derby a každý vítězství se počítá a jsem moc rád za dva body. Tak já si myslím, že rozhodlo to, že jsme makali celý manšaft, byli jsme nahecovaní a věřili jsme si dokonce, že to urveme a dopadlo to tak naštěstí. Tak hrát před fanoušky je vždycky super, já si to užívám, mě to akorát vždycky víc vyhecuje, takže za mě super. Tak soupeře moc neznám, jenom vím, že s nima 3 roky zpátky hrála Dukla Evropský pohár a uvidíme a tímto bych rád pozval všechny fanoušky Karvinské házené na Evropský pohár a doufám, že to zvládneme a vyhrajeme.